Já vás tady opět vítám našeho Indiana Jonesa. Sakra, máme nějaký legy. Indiana Jonesa. Tak krásný. Soráč. To není pěkný. To není vtipný, kámo. Budeme pokračovat. V podstatě dostali jsme se do Ceylonu, ten jsme kompletně prošli v prvním let's play. Vlastně doktor našel první část vlastně zrcadla snů. A to zrcadlo má asi tři části, jak nám řekl Wei Fuang Sheng. A se svojí Bunchu s slečnou asistentkou, která nám bude teda pomáhat stát. Jsme našli první ze tří části zrcadla času. A já nemůžu, já bych rovnou pokračoval. A přesouváme se do Evropy a budeme pokračovat v České republice. To je pěkné, když budeme v České republice. A já si musím udělat nějaký úpravy, nějakou korekturu. No jasně. Jinak hrajeme Full HD, rozlišení je to GOG edice a máme české titulky. Jdeme na easy, ano. Bezva, tohle mi zůstalo, ovládání taky. Tak můžeme pokračovat. Ano, budeme pokračovat a budeme pokračovat v Praze. Proklouzní do hradu. Ano, a někde na velkém hradě by se měl nacházet druhý kus zrcadla snů. A jsem zvědavý, jestli ho najdem. Ano, spustit. Looks like the old castle isn't abandoned after all. Better keep a low profile. I can't afford any trouble on this one. Ano, budeme to hrát poněkud stýl, teda pokud to půjde. Nebo za určitých okolností, dokud nám to hra dovolí. Jsme naplánovali. Dalej gestapáku. Ano, máme v roce 1935, máme v Praze gestapo, necesty a uvidíte, co tady všechno plánují. Někde ve sklepě se jim tady schovává jejich genetická verze Kapitána Ameriky. Což je vlastně v podstatě druhý boss druhého levelu, což je Praha. První jsme měli ne úplně bosse, to nebyl tak úplně na začátku boss, ale měli jsme tam krokouše velkýho. Ten byl teda roztomilej, dámy a pánové, ten se, no, osobně se mi docela líbil, byl takový smatkej, ale byl docela rychlej, nebo ne, jako byl takový nebezpečný zmrde. Chlape, vydržíš. Se podívám, jak jsem na tom s životem. Zatím OK. Jinak mám u sebe revolver, klasickou 8.30. Teď jsem od pana policisty získal Mauser se stomečem. Mauser. Pohodě, jo, kam jsi v sajku. Jinak, dámy a pánové, Praha je celkem pěkná. Až na nějakou vertikální synchronizaci a tamhle podobně, ale jinak je to pěkný. Tak se mi zatím prostředí líbí. Máme teda God edici, která je ještě navíc upravená o widescreen, což je v podstatě, že mám hru v 16:9 a jedu ji Full HD 1920x1080, přesně tam mám. Jinak ten wide podporuje až snad 6K, jsem mám pocit. Je to neuvěřitelné číslo, takže pokud máte monitor, asi ta hra by za to určitě stála. Já pak mám jít nahoru, jo? A máme tam teda i českou lokalizaci, to je pěkný.
Wir können hier Hilfe gebrauchen. Shut the fuck up. Kann man wohl sagen, nein. Nein. Kamo, hrál jsem Godfathera. Že Indy. On je Indián občas trošku jako zběsil, jako že se kamera prostě nějak moc rychle pohybuje a on neví, kterým směrem má jakoby otočit se, ale jinak je to fajn. Do you have your papers? Nein, nein. Not intimidating enough. Show me your papers now, please. Yes, that's it. Dobrý. Zatím je to silent. Zatím je to OK. Wow. Co jde? Jo, tamhle studi jsem vlastně přišel, tam jsou ty schody, vidím. To je alright. Jinak, jak už jsem zmínil, měl by na každý chapter, což je v podstatě, jak jsem říkal, Ceylon, teď máme Prahu, tak ten chapter vždycky obsahuje několik... Ne. Naopak. V podstatě obsahuje několik podružných vlastně akcí, nebo vlastně podmisí, které budou v podstatě jakoby kratší, ale jsou tam takový jakoby savey, v podstatě fungují jako cheat pointy. Puste. A za ten jeden chapter, za celou tu Prahu, bych měl najít tři relikvie. Tak jsem zvědavej, co to bude a jestli to vůbec najdu. Hello ladies and gentlemen, I am proud to be here to Prague. I am honored to be your city. Yeah. That's nice. Lekárnička. První. Yep. Give me it. 4, jo, to moc nemám. Lekárna, ne. Revolver. To znamená, mám furt 4, dobrý. Brána bude asi hlídaná. This place is locked up tight. I'll have to find another way into the castle. No to víš, že to není problém, kámo, už jdu na to. Knot? Nic? Tohle to vypadá, kdybych prošel. A tak proč ne? Jo, Praha se to vyžatá. Ale mají to pěkně udělaný. Už jsem říkal, i ten Ceylon byl takový celkem zajímavý, jako bych řekl, že prostě... Ne. Že byl jako architektický, jako grafika je, jaká je, je to rok 2003, mám pocit. Ano, měla dát 2003. Kámo vtipný. Její ten Ceylon byl takový v podstatě jako ty chrámy a to všechno bylo takový jako zajímavý, jako graficky jako vypadalo. Bylo, jak to bylo jakoby postavený a ta architektura samotných jakoby levelů a ty prostě spadni. Aha, on je tam ještě hlava. Takže já musím skočit na hlavu a potom ještě na řadě. Jo, tak to je kouzelný. Dobře. Ne, prostě ne. Alright. Pokračuju. Tak to byla hnusná chyba. Aje. Co ráč. Nevadí. Bude sranda. Asi mě tady pan Alze nechá být. Máš na vás, co?
Dobře. Dej mi tu bouchačku. Alright. Ježíš. Hezky zůstaň, kámo, hezky zůstaň. Lesková mať. Nemá policajt problém, kdyby mě tu nahoru viděl s boukačkou, asi by nebyl moc epic. Dobře, bejku. Musíme to taky. Já nemůžu běhat, počkej vlastně. Udělat jsem se kombu, ale to nejde. Počkám, až náboje, no. Britany tady. No, to je ono. On se prostě jakoby chová trošku jinak potom jako Indiana, ale to nevadí. I když to může být jako fatální potom, až budem někde stát, jakoby. Wir können hier Hilfe gebrauchen. Jak ty boukačku, kámo, tak mi dej. A mě mi nespadni. To má klobouk. Říkal jsem v první části let's playe, když mě zraní a spadne doktorovi vlastně klobouk, tak v podstatě budu víc jakoby zranitelný. Že ono jakoby nějak chrání, je to jeho šťastný klobouk nebo něco takového. A když ho ztratím, musím ho rychle najít. You have your papers? Já? Nein, nein. Not intimidating enough. Show me your papers now, please. Já jsem úplně nechtěl. Vadí, tak stane se, že? Tak. Se by to bolelo, že? Chápu. Já tomu ani nemusím být z toho půjdu. Protože chci tu medy. Die Amerikaner töten ihn. This place is locked up tight. I'll have to find another way into the castle. Ano, to mi tak došlo, že ano. Že tak auto asi nepoužijeme. Jsme to po Spider-Mansku. A nemám vlastní lano, teda chtěl jsem vzít pavučinu. Wow. To nebylo vtipný úplně. Na mě neudělej. Já radši nehrál tu PlayStation verzi, bych si to uložil, že jo. No, dejme tomu dáme, pánové. Jsme tady. Hlavně. Dobrý, bouchačka. Luger. Luger, ne Kruger, Luger. Nabít. Já myslím, že je to dobrý, ne? Ano, v této části nebyl relik zatím. Teda doufám. Aha. Jo, už si chápu, ale nechci. Jdu určitě bus. Schody. Schody tu jsou, ale ty mě nepustíš. Ne, nebo pustím. A kam? No to jsi hero, kámo, to jsi hero. Not too much more of this, I hope. Just keep your eyes open. Maybe when I'm done here, Herr Göring will give me that riding crop he promised me. Hello?
obecný věc, kámo, obecný věc, jako. Tak máme Lugra, máme naštěstí. That's not gonna work. Kdybych je zasasinoval tady odsad. Yamaikana, Tudidin! Tak jde. Oje, oje. Oje, oje. Jak jsme to tady našli? Já to si beru. Ani nahoru, kámo, ani nahoru. Jo, já se tam pak podívám jenom. Prostě pomalu a bezpečně, jo. Tak, jsme hlavu. Kerberus, tři hlavy. Jo. Vypadá spíš jak, nějaký, jak nějaká puma, nebo jak ho. Tohle nahoře, jo, to je takový pes. Pes. To je nějaký skřet. Nějaký skřetí, jasné, nevím co to je. Dobrý, páka. U sebe něco? Noha od stolu. Aha. Teď už si mám čím podepřít stůl. To je dobrý, to je dobrý. Ale tenhle stůl, kámo, má všechny čtyři nohy. Není tu a Klára nikdo tlačí to za mnou, že bych to vypnul. Tak jo. Tak ne. Jejda. Už je to nějaká chvilka, co jsem hrál prince, jako. To je zavřený. Ale pokračuj. No jasný, úplně jednoduše. Aha. Aha. You lost me. Times like this, I realize I should have kept that teaching job. No ty vole, nestojí za tím stolem, kámo, teďko. Perfekt. Máme hlavu. Že mi to ukáže, co mám dělat, to je taky dobrý. Je tady levném. Je fajn, že mi to teda dává oboje, jak tutorku, tak i rovnou živo. To je fajn. Co budou? Wir können hier Hilfe gebrauchen. Kámo, drží špatnou věc v ruce. No ne. Já jsem chtěl slít dolů a jakoby skočit pomalu do... Aha, tak ne. Hop. Funguje to. Ještě tady za třetí pohledu je to fakt vidět, ale funguje to. Na většinu to funguje normálně ve hrách. Der Amerikaner tötet ihn. Was ein Drachu. Was ist in der Schule, ob das ja. Nebo moc vtipný. Už chtěl jít aspoň dolů.
se mi otevřelo. Jo, tam jsme to celý vlastně prošli, tak dobrý, můžeme semka. Není tu žádný gestapák už, já vás cítím na kilometr daleko. Dvakrát viděl víc jako zrovna, ale dobře. Dobře. That's not gonna work. Sakra. Indy. Aha. Aha, chápu. Tak pomalu a opatrně, kámo. Že se zlomíš nohu nebo zakopneš. Já mám páku, dobře, našel jsem páku. Taky dobrý. No a jako... Znám Láru. Když tomuhle nevěříme, se dohodíš, mámo. Jdeme tomu. Sorry, Indy, já ti fakt věřím. Wir können hier Hilfe gebrauchen. Dann zeig mal, was du kannst, Amerikaner. Na druhou stranu teď ne. Tak jako brance, kámo, brance. Dobrý. Nemáš bochačku, kámo. Stačilo? To bude. Se podíváme, co máme v celé. Máme tady mrtvolu číslo 1. Mrtvolu číslo 2. Mrtvolu číslo 3. Děkuju. A naším šťastným výhercem je... číslo 4, ano! Gratuluji. Sakra, Indy, běž rovně. Ale Krista, tom, že nebudu mít taky magnum v ruce, jako v jedný hře. Takže nevím, mě kousnete, já nechci v ceklenu. Máme život. Mhm.
Tam jdu asi do finále, bych řekl. A nemříš. Jo. Hopa. Vejš, kámo, musíš, vejš. A no, dejme tomu. Dobře. Indy, děláš mi radost. Tak, to bylo fajn. Nechci si úplně jisté, jestli to mám jumpnout nebo ne. Musím dolů, abych si přehodil řetěz. Ne, Indy, neblbni. Jasně tě neblbni. Aha, to je vtipný. Já jsem, jestli vidíte, já jsem mimo, úplně jsem mimo. Já bych se dokupil. Ono to není vysoko, ale to je jedno. Skoč. Indy, prosím. Děkuju. Druhou páku. Hop. Dobře, děláš mi fakt radost. Už holu nepůjdu, ale jenom zkontrolu. No, to je dobrý. Zlouží si to, kámo, když asi nabít. Šikovný profesor. The cowardly American is hiding around here somewhere. My jsme nikde na nádvoří. Jo, už jsme vevnitř. Dále a panové, další věc, co bych vám rád tu týře řekl, je, že vlastně v roce 1935, tuto chvíli, kdy se odehrává tato hra, tak německé gestapo v Praze mělo MP40 samopal, i přesto, že byl vyroben MP40 samopal v Německu až v roce 1938, tedy o 3 roky později. Der Amerikaner, tötet ihn! Wir können hier Hilfe gebrauchen. Der Amerikaner, tötet ihn! No tak, memo. Wir können hier Hilfe gebrauchen. Was ist da denn fuck jako na stranu? Asi děláš prdel, kámo. Dobrej, nazy umí. Teď jsme Emetrixa. Pěkně jednu do koulí, kámo, ještě jednu. Ne, máš dost. Tak ty dostaneš do koulí, posem. A druhou.
It's full. Ah, boom. Wir können hier Hilfe gebrauchen. Ja. Nur bei 40 sind wir gut. Řekl bych, že bych se trefil, ale dobrý. Tak doufám, že to skončilo, protože já si potřebuji nabít. Ne? Jo, jen si dej. To by byl dobrý poster. Si podíváme jen tak, když už to, si podíváme tady za koníkem. Jo, to asi nebude karlík, ale tak dobrý. Theoretical, I don't know. Maybe. Dělám se tady okolo ještě. That's not gonna work. Alright, boys. Počkej, my máme u sebe tu bombu. Najdi cestu do hlavní strážnice. Já mám bombu, hoši, odpálím vám nákladák. That's not gonna work. I wonder why those goons were so interested in this well. To se děláte cecky. Ne, to se zatá. Dobrý, tak mě, já vím, o co go, já tam prostě dám minu a skočím dolů, nebudu se s nima srát, to jsme udělali. Pohoda, ne? The cowardly American is hiding around here somewhere. A kecáš. Speedrun už je, cecáš speedrun. This ought to even up the odds. Jo, kropit je vaší vlastní medicínou, dobře. Dobře, děláš mi radost, vem si to. Dobře, jo, on akorát mířil jinam, nebo? Se proto moc teoreticky i dojít. To bude snažit to zneškodnit. Takže kolik vás těch nákladňákách jako? Protože už mi to samo vše nebaví, takže nazdar. Říkám nazdar, Roši!
nějaký spodní proud, to se mi moc nelíbí. Mučíra. Kde byly všichni ty stráže, které se zabývaly pokládáním otázek? Na princi. Ještě, že tu byla ta voda aspoň. Dobře. Bylo 12 trpaslíků spolu. Jedli, spali, pracovali. Vařili i uklízeli. Tak ty židli, jo, dobře. Dobře, vezmeme se na tu židli, pojďme jak v hospodě. Ale bez zbraně, jo, kámo, je to fair play. Já se toho. Dobře, dělej. Ne, jo, ne, nedáš mi prostě halapartu nebo... Tak je, ne, ty koko. Ne, to není dobrý nápad. Rovnou věc. Jo, dobrý. Mes. Ne. Ne, můj šťastný klobouk, ty smrdá. Můj klobouček, ať nezmizí, je, to by byla tragédie. Já, no a od stolu? To tady budem po Německu vymlátit. Tady s Donnym budem koukat na hororový filmy. Nemůžu se vyklonit. Škoda, že mi nedají tu sekeru. Drží v ruce. Nestojí tady někde nějaký Wolfenstein? Paška! That's not gonna work. Kámo, nechci být zlej, ale to už je radši tohle. Stejně se mi to za chvilku rozsype v ruce, už to vidím. Morirastec tu. Don't let them, them escape the Slavivo Resident 4. A nechte utéct zradu. Ach, mi jdu razováček. Umři. Krauzrávem, vem. Luger. Je to dobrý. Tak, já si půjčím jednu židli. A v pokojíku nemám na čem sedět. Říkej mi, že tu nikde nemáte jakoby žádný trofejky. Je tady nějaký hlídač. On to řekne mámě, že jsem šel ještě pro zmrzlinu. Ne, Luger ne, kámo ne. Luger nepatří do hry. Ne. Díky. Ne! Skovej! Díky. Teď to můžeš udělat znova. A budu tak strašně rebel, že jsem do té... Spontánky vyčurám, budejte vteřinku, jo.
se do ní fakt musím zeksat. Nebo udělám bordel někde po hradě, ne? Tak v pohodě. Pak jsem se jakoby snažil, ale nikde jsem našel jediný toalety. Vše škoda, tak jsem se vyšel do fontánky, tak doufám, že mi je neprasknete, nebo bude průser zase. Dobrý, tak. Indy, jsi v pohodě? Jo, ten tady odpočívá, pan strážnej. Dobrý. 30. Jest, to moc není. To může mát tlumič, to je fajné. Počkej, jako tady dole fakt jako nic. Ono fontánka a... Chápu, už to chápu. Hop. Hm? No to je mazaný. Váhal. Just when I thought things couldn't get any worse. Připomíná ten Night Fear, já jsem ho teda sice nestreamoval, nebo pak jsem ho nehrál, tam je taky takhle, myslím, jak mají tam takhle, oni nemají kulatej stůl, ale taky tam takhle schůzou nějaký hlavouni, pomalinku, nás paní hlavouni neviděli, spíš neslyšeli, jsou nějak jinak upravený. Not good. I need an edge. Taky vás napadlo, co se chystám. Tam bych se fakt můj dostal. Tak jo. But one filthy American who is supposed to be scared? That von Beck saloon. Maybe we can play cards later, ja? Yeah? Nein, you took all my money last time. Přikrčit se nějak nemůžu. Vydělat akorát salta. Time to do a little. No. Tak jo. Já bych se mohl chytit tamhle i řetěz. Dolů. Tak jsem podělat tam. Je to vlastně nic. Počkej, jako tak. Ani hovno. Tak schválně zkusím ještě jednou, to by mě zajímalo. Jinak máme prakticky přístup po celém hradě, už mi tak přijde tisíklo. Já tady zkusím stát jenom to. Jo, já můžu jenom takhle, dobrý. Nemusím nic dělat, stačí to jenom čupnout. Ne, druhý. Alright. Para hlaváčů. No ne, ale tak tohle bych okouzal, že se tady takhle sednou. S párkem hlaváčků, co?
jo, jsme vyšli ven. Jím teda zkontroluju, že... That's not gonna work. To nefunguje. Big surprise, motherfuckers. Jo, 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 jo. Dobře, kudla. Luger, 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 to mi děláte radost, ale nějak mi to nepočítá náboje už asi. Tak je to jasný úplně. Takže ještě ne. That's not gonna work. Teď je to jasný. Pěkný obraz, jo? Tak, to je jediná možná. To jsem vždycky račky, už jsem chtěl zase něco tahat. De Americana, töte to! Je mi jedno, jak velkou máte přes slušky. A mě někdo nevyndal revolver, je to jasný? S tebou rozbiju skříň. Ne, tak ho nerozbiju. Našel trubku, dobrý. Tak nejsem jediná trubka. Už. Krabička cigaret. Munice Luger. Krabička cigaret. O, našli jsme key. Našli jsme nějaký golden key. Jackpot. Pecka. No, tak dělej. Tohle bych měl jenom jediný slovo. Jestli chcete artefakt nebo co to tady je, tak čtvrtý patro, páka. Dobrý, tak jdem najít páku. Abych mohl asi rovnou dolů, že? Protože já bych se dolů pak už nevracel nebo to. Kolísa a grafika, já mám pánové. Dobře, tak s tímhle ne, kámo. Zůstan ležet. Jaká knihovnička. Je tu žebřík. That's not gonna work. That's not gonna work. Já tě chápu, kámo, úplně v klidu, jenom si to potřebuješ říct. That's not gonna work. Dobrý, tak jdeme na to. Tady je finále Epic Battle. Zmačku si obdražena.
Já bych to mohl skočit tu lampu, ale chci vidět, co je tady. Jindy, prosím tě, ne. Myslím, nějak nepomůžu tady. Jindy, tak to nevadí. Tak, stojím u toho a jenom to skočím. Der Amerikaner tötet ihn! Ne! Pojď za mnou, kámo, a se vem na tebe obrovský křeslo. Tak jo, kolo číslo 2. Raději opatrně, než zachodí všechno dvakrát. Jo, tak jo, dobrý, spadl mi o něco lustr. Otevřeme cejhle, ať můžeme když takto semka dostat. Tady máte hezký hoši. Nějaký bodyguard. Vlastně. Jak se snažil ještě chudáček. Dobře. Zavřeme rýžka, ne, tak ne. To ten lustr nahoře. Nebo hra kam? Hra. Hop, hop, hop. A fake bookshelf. This place is full of surprises. It looks like there's something missing here. A nemůžu. Když projdu tou uchylnou knihovnou, tak půjdu dál. Jenom já jsem vám slíbil, že dostanu trofej. Jasně, že to jde otevřít. Já chci tu trofej, kamo. Takže ještě jednou a znovu a lépe. Dobrý, chápu, dostal jsem tohle. Jo, jasně. V tom druhém patře to není. Tady dole můžu projít, ale tady je zábradlí. Znamená, potřebuji tohle. Nepotřebuji ugra, ale potřebuji bič. Ty bič. Není to vtipný, Indy, to není vtipný od tebe. No počkej, to zase stejně jako hovno pomohl. Don't stop me, fuck you. Já dobře, dobře. Budeš trošku zlej, jo, nevadí, já to chápu.
Wir können hier Hilfe gebrauchen. Ich mache eine Kaste, Torino. Ende. Das ist ja kein Alkohol, das ist heute. That's not gonna work. Magi. Nebo že bych se asi sejk, že bych musel projít tu knihovnu a pak já možná se vrátím, protože Amerikána, a tam se nemusím. Tak jo. To nevadí, zkusíme knihovnu, ale nejsem o tom úplně přesvědčený. Já se nějak musím tím lustrem dostat do čtvrtého patra. Ale. Nemáš židle! Řevem u sebou. Ne? Ježišmarja. To přeskočím, protože... Tam se nedostanu, že se... That's not gonna work. Kápu, kápu, pohodě. Tyhle budou fungovat, že jo? Když to vrátím? Aha, já to nevrátím, dobře. Kápu, kámo, v klidu, v klidu. Musíme opatrovat, že si najdeme druhou páku. By měla být tady, jestli jo. Opatrovej, tak. That's not gonna work. Tak, jo, nepustíš mi to, to budeš hodnej. Tak. Už fakt není vtipný, kámo, jestli se netrefím, tak jsem tuhej. What the fuck is that, Indy? What the fuck is that? Nevadí. Opakování je matka moudrosti. Přemýšlím, jestli bych se nějak nedostal tady na to, ještě opatrovejš, ale vypadá to, že asi ne, že jo. Vypadá to, že asi prostě ne. Perfekt, perfekt. To nejde to. Dobře, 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 pojďem. Jo, to jsem hledal. Čtvrtý patro. Čtvrtý patro. Páka. Yeah. Co ne, dobrý, pohoda. Si proto dojdem. To bylo pěkný. The Book. The Book of Ellie. Jackpot. Dude, tam ještě. Dobrý, takže my můžeme jít do falešné knihovny. Našel jsme artefakt. Není vidět. Možná. Kniha. U. Nic, nejde U, F, X, nic. Nepodívám se na ní. Šest. Ježiš, tady toho máme. Jdeš nabít. Dík. Kolikrát je to patro? To dažil. Wow, Indy, prosím tě, neblbni.
Ale tady se nám také něco otevřelo. Indiana Jones, world famous archaeologist. Got a nice ring to it. What the fuck is that, man? What the fuck is that? Fortune and glory. Medailon Libuše. Tak jo, Medailon Libuše. Tak se podíváme konečně na tu falešnou. Jo, je tady kruh, je tady kruh. Tak, jak jsem říkal, občas některé věci budou z Indiana Jonesa jakoby trošku vyšlehnutý z filmu, to znamená, že jste mohli poznat, tohle bylo asi myslím ze trojky, nebo myslím ze trojky. Jinak jakoby s hrou to nemá nic společného, nevím, proč to vypadlo. Do prkínka. Bude mít ve okně, já to nezapnu, dokud to nevypnu. Když to vypnu, tak půjdeme asi level. To není moc hezký, že ne? A nechápu, proč to vyletělo. Dobrý, nespoileruj, nespoileruj, budem cajt. Já se omlouvám, budu to muset asi dohrát v tom okně. Protože jinak asi mi to nepůjde, protože já to nespravím. A kdybych to spravil, tak bych musel vypnout hru a to bych jel Prahu. Prahu bych jel znova. To je velice kouzelný teda. That's not gonna work. To není dobrý. Mapa Prahy, jo jasně, jo, to je ten hráte kousek. Ale tamhle zbrojnice, knihovna, to jsme prošli, observatoř. Observatoř nás čeká. Dobrý, já se vrátím. That's not gonna work. Jo, se vrát, pohoda. Mě mrzí teda, že to máte jí ve okně, teda, ale to nevím proč. Mě hra najednou vypadla, když vypadá, jak se vrátí do okna, nemůžu jít. Počkej, nemůžu. Můžu to udělat tady. Tady já neudělám ani nic. Tady já s tím neudělám vůbec. Chcete to pak riskovat, jo? Jako Prahu chcete celou riskovat, jo? Dobře. Ne. Mě tohle, pak tohle. Ne, nemůžu, jo? Tam panové, já nevidím ale klobouk. A tamhle. Gas. Oh, freaking god. No. And see hello. Desert. Rovnováha.
puta, měsíc. Muž a žena, měsíc a těs. Bík. Štír, meč, koruna. Je tam Belzebub. Bodleky, bodleky. Shemanoctus in the Monoctus. Mluv prosím ti kamu česky, není ti rozumět, jo? Nemám Looks like it's googla. Waiting for something. I wonder if I have what it's looking for. Nemám co bych ti dal, kámo. Nedám, kámo, nedám. Já tam bude pěkně ručičky. Chtěl bys, viď? Chci mít vlastní korunu pekla. To se mi nelíbí. Čau, to asi můžu jako vybrat. It's some kind of creepy riddle. Whoever built this place must have been off his rocker. Je tam pergamen, to znamená, že tam dostaneme potom pergamen. A je to 6-10, řekněme 6. 11. It's some kind of control panel. I think tady I can use it to set the descent. Clock. Hmm, it's another riddle. Slunce nahoře a deset. No, tady je to jasný. 4 a 2. Dobře, tak jelikož jim zatím dvě čísla, tak zkusíme pergamen. Číslo se nechám potom. Zkusíme 6 a jasný. Ve měsíc. Dobře, takže. Tak. Ne. Kámo, neprůjď. Rytíři. Rytíři. Na pergam. Není to střelec. Podnáš, rybej, kozorov, dík. Nevěl. Já jsem tam 11. Slunce je dolů. No a měsíc má mít spíš 10, než bych řekl 11. Tam pergamen. O tom vím prd. Dobrý, tak to nefunguje. Zkusíme 2 a 4. 2 a 4 bík. A jeho to život nebyl. Tam je nakreslený to měsíc. Dobrý, pohodě, tak to měl naopak, to nevadí. Máme první dveře.
Já myslím, že musím projít všechny, tak je to v celku jedno. Já se zbouknu. Dámy a pánové, já bych to nejradši vypnul. Ne, protože mi to nebaví nebo něco, ale trochu mě štve to okno. Ale nevím, jak je to s tím cheat pointem. A víte, že prostě, když bych to vypnul, tak můžeme skončit opravdu zlé. Tak se pak jako omlouvám za to okno, to je samotný, u mě to trošku mrdá, ale není to tak strašný. Nevidíme v PSK zase na druhou stranu. Lékárnička, dobře, dobře. To je to víc není, jo. Ale ne, Indy, ne prud, Indy, ne prud. No ne, jo. Vás tu je už mít tak zápalnou flašku. Link subej! What the? To byla dcera Liu Beje, to je v podstatě taky čínský první císař a ano, z nějaké dynastie. Byl to v podstatě, se viděli, Tygr a Drak. No, se traduje, že někteří čínský mistři uměli jí létat. Je kouzelný. Bych možná teď potřeboval mě trošku lítat. A ne jo. Nejseš Tomb Raider, kámo, jo? Ani to neskusíš. That's not gonna work. Nevadí. That's not gonna work. Shit. Já mám tutoru. Tak jo, napiju se. Musím si dát lékárnu a to už je jedno. Váháš při tolika munice. Dva. Dámek! Nemůžu zamířit, nevadí. That's not gonna work. Počkej, co tady mám? Najdi zlomený meč. Jo, meč hledám, aha, jasně. Počkej, to není tady. Jo, já jsem si otevřel. Koukám, tohle už jste radši opravili, co? Kdyby náhodou přišel nějaký americký agent. Ano, už tehdy asi fungovaly 007. Ne, to je blbost už tady. A přijde jiný agent, no prostě vás tady stejně vykouří. Tak nevím, proč tady šeškujete s nějakýma prknama. Ovno, dobrý. That's not gonna work. To nebude fungovat. Endy, neprudně. A já mám takový víc zlej pocit, že tady někde schovaný druhý artefakt. Hned ho najdem. Teda, sám doufám, že ho najdem. Vyskovej to. Nechceš ho, nechceš.
No, dobrý. To jsem přišel, ale to byl. That's not gonna work. Jsem byl před dvouma nebo třema měsíci, jsem tady byl na tom náměstí taky. Kurník. Já jsem skočil tady to a nevím teď úplně, co to byl nejlepší nápad. A tady tak jako nikam nemůžu, jako dokrát. Ne, z druhé strany. Indy, prosím tě, nehraj úplnýho blbečka. Tak se podíváme na druhou stranu. Indiane, ty prostě musíš. Tak to dáme a pánové, nemám absolutní páru, jak se tam dostat. Ať. Možná, počkej, už to napadlo. Když to nemůžu udělat takhle, tak to udělám jinak. Jo. A tak. Že mě ten Češek neuvidí. That's not gonna work. Jako jo. Dobře, já jsem chtěl skočit na balkón, ale tak se podíváme nahoru, že jo? Tudy spadnu jakoby na balkon. Tady bych musel... Můžu to udělat efektně, no jako, ale... Ne, druhý. Ema na obráceně, jakoby. Nevadí. Kámo, doufám, že mám furt v ruce samopál. Neproskočím sklem, dáme pane, neproskočím sklem. Byť bych se o to pak jako srdečně snažil. Ty kůze. Tyba, já fakt nevím, kdybych to vypnul. Jestli kdybych dal pokračovat, jestli budu tady, abych vypnul to okno aspoň. To okno mě ani tak nesere a na to mrdám radši. Nebo tu Prahu fakt jako riskovat nebudu. Pak někdy ještě vyzkouším, jak to funguje, jestli to bude. To nevá tohle. Je tady jeden ten blbeček nahoře. Fajn. Bulej. Podrhám, nechám. What the fuck is that? I like fuck ahead. Dobře, ale. Jdeme dál. Hlavně ať tě nikdo nevidí, Indiana. What?
Možná cítí jeho, ale to nevím, já potřebuji spadnout. The Americana, tötet ihn! Já to je sektivné, ale to nevím. That's not good. Se na ně připijeme, dáme, pánové. Dáme, tam no, mu někam hodit. A zip line. That could come in handy if I need to make a quick getaway. Shut the fuck up and please you, yo? Okay. Vypadalo zajímavě, ale chci podívat se vzadu. No, některé věci by mohly být jako screenovaný. It's full. It's full. No, tak to je nice, kámo, tak to je nice, kámo. I must be directly over the armory. What is this? I'm teleporting to a Chris Angel. Oh shit, do it. I have a feeling there's a connection between this broken sword and that clock in the basement. Vsadím, že to sklo má co dělat potom s alarmem, ale... That's not gonna work. Dobře, a jak se odsud dostanu potom, hele, kam? Dobře. A jdem na to, jdem ukrát meč. Zlomený meč, ano. Kdo hrál, jdeme najít Broken Sword. Nebo po angličtině byste tam měli Broken Sword. This belongs in a museum. Tak rychle pryč, nebo se odsaď nedostanem. Zemluje ten dževřík. Wir können hier Hilfe gebrauchen. Erschießen! Erschießen! Tady ležela, to je nějaký levítka. A meč, ale můžu ho použít.
No, ale nejde si nic dělat. Utíkám už, já utíkám, já vám tady utíkám. Dobrý. Stejně nemám pár rukama mít. Hop. Teď už jo. Jsi sám, jo. Dobře, máš samopal, on musel taky kamo. Vyhrál jsem. Hop. That's not gonna work. Tak, špatný dveře. Jo, tam baby. Panu lordu času jsme splnili první quest. Zalez ber z bube. A ne, dolar ti nedám, ještě nepůjdu na druhou stranu. Tak, jediný co ti dám, je tady ta sviňárna. Tohle by nemělo fyzický efekt asi. Mapu nechceš, meč. This lord, I take it. This, take it, yeah. OK, a můžu další místnost. To je hodně kouzelný. Přijdeme na tohle, anebo 10. Aha, 10. Pěkný. Já vím, že to teďko mám jakoby prohozený, ale to schválně, protože ten měsíc jsem dělal předtím a měl jsem to naopak. Tak nevím. Ah, shit. Neříkám, zkusíme to ještě jednou, jo. Dolů a doprava. Se necháme ještě tak. Já bych chtěl ještě ten talisman. Ještě tady musí být dva. Někde v těch místnostech, nevím ve kterých, nevím ve kterých bude to. A musí tu být ještě dvě relikvie. Jednu máme. A dvě musíme ještě najít. To jsem zvědavej. 10. Vyvážený, jsou vyvážený. Oni jsou stejně. 10. Tak konec. To ani konečně v prdeli. Počkej, ne, vlastám.
A nevím proč, teďka mi z toho vyhodí. Asi mám něco špatně, to znamená, musím projet ještě kruhy. Ne. Mám tam štíř. Nechceš mě pustit, ty okámo, počne. To není vtipný, kámo. Aha. Dobře, dobře. A to mám naopak, teď mi to blbost, to je teda chuť. Tak, už to chápu. Tak. Takhle. Je tam. Ale já bych rád otevřel i ty druhé dveře, teda jakoby. Jsou vyvážený. A je tam 10. Dobře, tak projdeme místnost číslo 2, doufám, že tam bude artefakt. Dámy a pánové, na vteřinku měl, observator, na chvilku měl opusté, já si musím jít odkečit, vteřinku. Alright. We're gonna move to them. Tak jo, Indy, jdeš na to. Nic není. Indy, co to tvoříš? Chovej se jako člověk. De Americana, tip. Nemáš zbraň? Dej. That's not gonna work. No. I don't know. Oh yeah. Neo, kde jsi? Nebudeš tomu věřit. Někde v horách. A tam nepůjdeme ještě. Ještě se podíváme do zbytku baráků, dokud ještě můžeme. Nebo bych se potřeba dostat, ty observatoře někam.
That's not gonna work. Fuck ne, jo. Já jsem tady ven, ještě dveř. Indiana. That's not gonna work. A co je to otevřet vedla? Nemo, mám flašku, dobrý. Dívám jako po těch relikvích. Kdybych tu náhodou viděl nějakýho blízkavýho kamaráda, jak okamžitě seberu, aby tam nebyl sám. Ale ne, tyhle kamarády nemám rád. Inteligent. To se může stát jenom mě, dámy a pánové, prostě tohle. Ty než tam lezeš. Smrdni tohle. A prosím tě, už to udělej. Wir können hier Hilfe gebrauchen. That's not gonna work. Yeah. That's not gonna work. Right. Ty mě fakt nemáš rád, veď, Indiane.
jsem tady pán Heradu. Zkuste si něco tady na mě. Jo, tak to je hodně nenápadný. Radši půjdem, jestli to náhodou někde ještě všimne. Nějak jumpnou, že jo, ši. Ne, bez sejbu ani rádu, prostě. Vyměníme ten jeden náboj, ať je to skipný. Tam dej ty dva. Na to pěkně vyšlo. První je nějaký dokument, to je nějaká listina, vrát se k astrologickým hodinám. Dobře. Když až takhle, tak už tak. Když se pokusím prostě na tý římce pustit a chytnu se znova, bude tam vysel, tak už mi pak nedovolí vylít. Tak je nějaký divný. Co lifa? Lifa, hej, lifa, lifa, kam? That's not gonna work. Tak tady jsem něco šeredně přehlíd, protože se jak se úplně točím v kruhu, teď já nemůžu odejít ze stopaců. Můžu skočit tamhle, o tom je jasný, ale nevím, jestli to bude fungovat a nezavřu se tam. Nechci zůstat. That's not gonna work. Dobře, já ti věřím. Tohle mi šlo, já jsem neviděl akorát ten, že to můžu skočit i na pohodě. Tak jsem zase tohle. Jenom sedu, počkej, jenom sedu, jo, kam. Alright. This looks important. Ne, vůbec, kámo, vůbec na to nešájím. Když to uděláš rezidenta a mě na to šáneš, tak nemůže se přivalí. That's not gonna work. Já mám sebe motorovku.
Zatím je tu klid. Zatím je tu klid. Obraz. Obraz. Indy, prosím. Odejdi. Jo, jo. O, moment. To se musím podívat. Jú, hvězdič. It's the constellation of Orion. Ano, co je Orionu. Je to na Orionově pásu. Na Orionově pásu. Chcete letět někam, jenom protože to bylo 3000 let napsaný na zdi. Nice. Nice. A máme pečeť. Vegovo prohlášení. Prohlášení Vegy. Break down the door. Jdeme to hřete, kluci, já vám jdu pomoct. A ne, já jim jdu pomoct, počkej. You're a dead man, Jones. Já jsem to udělal dřív, ale to nevám. Hej, vtipný. Taky jasnockovej. Co to bylo? Bylo to vši munici. Když jste mi otevřeli, to bylo pěkný. To bylo pěkný, když jste mi otevřeli. Víte, není nic. Tady nic není, jo, třeba z Dragunov, nebo... Nebo aspoň Karka, kámo, kámo, není tady Kar? Ne, to ne, no Karku by tu mohli mít, ne? Wir können hier Hilfe gebrauchen! Ty dveře budeš si otevřít s tímhle. Jak ten samopak, kámo. Našel jsem to. Třetí stupeň hádanky. Astrologických hodin. Počkej, tak to jsem asi nesplnil ještě. Jo, nebo to mám teďka vlastně. To se nepodíval, jestli jsem splnil nějakou obě dvě, ale jako našel jsem ten pentagram, nebo co to bylo. Tak jo.
Tak moment, 1, 2, 3, 4. Dobře, máme 4 zkoušky, máme 4 místnosti, 4 rebusy, chápu, pohodě. Pražský hrát, dobře. My jsme udělali Library, což je knihovna. Udělali jsme teď asi Armory. Nebo jsme měli Armory a teď jsme udělali Observatory. Co mi ještě chybí teda? Vegas Tower. Oje. Oje, Vegas Tower. No ne, ty pokud nevím. Já tady ty smažáku, vem si tohle. Tak mě to vypál. To nemám, šéfe. Tu máš. Orhal třetí stupeň hádanky. Ojej, dobře. Tak my máme dvě zadní. V podstatě udělali jsme levou, pravou. Aha. Tak zkusíme tu levou. Tady něco špatně. Tak koukám, že mám dost času. Podle mě ne, já bych měl mít tohle nahoru. Tak. A tím pádem to druhý musí být. A ukazuje dolů jakoby. Aha. Kápu. Tohle musím mít naopak ještě. A panové, tady zase něco špatně. My fucking gosh. Jsou v tom čáry, dámy a panové, jsou v tom všechno jenom čáry. Dobrý, tak jdeme na další místnost. Proč jsme, dámy a panové, ještě vůbec nenašli druhý ani třetí
relikvii. Právě koukáme na jednu z nich. I've got to find a way to get out there. A doufám, že tam v té poslední místnosti bude poslední, jinak jsme asi jednu minuli. Op. No, to bylo kouzelný. Chovej to. That's not gonna work. No, kdo by to čekal? Wir können hier Hilfe gebrauchen. Ist der Bonnet? Ach, nicht helfen. Ja. Tot. Tot, Agent. Okay. Je to krok víry. Nasrát. Jo, a on neskočil prostě, ne, zmetek. Zvědavý odka, to je kouzelný. OK. Tohle se vám, ale. Dělej, než přijde ten Češek. Pokusí slíst dolů, tak už mi nechce vylít. Nevím, proč se to chyba, ale už se nehne. Vadí, to zvládá. Tötet ihn! Ah! Amo, ty sletěl dál než jenom dolů. Díky. To think I joined the secret police to get away from guard duty. Ah, what I wouldn't give for a good strudel. We can do this the easy way or hard way. No! A přímo do díry. Já už to cítím, že to něčím smrdí, že jsem tam stál, když mě stříleli, ale... Okay.
stamenemi. To think I joined the secret police to get away from guard duty. We can do this the easy way or hard way. The Americana tötet ihn. Why do they always pick the hard way? Ano. Ne. Mám plné, no. Dobře. Indy, nedělej to tak složitý. Takhle bude drze, jo, pan Piča, dobře. Už je tam level 3, už po mně chce víc, pan Belzebub. Co děláte, kozy? Sorry, to byla možná moje chyba, jsem byl fakt. Jsem možná daleko od toho řetězu, když jsem skákal. Já věřím, že bys šel klidně dál, ale nebylo to úplně nutné, že nedělejte to tak důležitý. Ne, dobře, já to zbukačujem taky, koukej. Schválně. To schválně vyndám, že to nohá mě došlo.
Why do they always pick the hard way? A co je tam ta kaset? Jo, jasně, to je řetěz pode mnou, tím jsem začal. A já jsem zase přišel. 4, jo, to pak jako myslíš vážně. Bude popraváček, to bude jasný. Jenom malinko. Ales. Ne. Na druhou stranu. To je ono. Šikovnej Tarzan. Night Castle. Look how we've good. Jde nahoru. Ale protože jsem jasnej, tak ten zvon je úplně jasný signál k tomu, že tady spoiler na další artefakt. Nemyslím tím filmovýho Batmana. Nejvíce, kámo, nejvíce. V tom brnění. Máme tady masku. I think someone just stepped on my grave. Fortune and glory, here I come. All right. Jasný, že můžu nahoru, ale ještě. Tak, kostěk. Úplně jasně to tak. Dobrý. Tak to jsem teda asi minul jednu jeden artefakt. Fakt.
A, dej bacha, Indy. Se neublížíš ještě. Ne. Já jsem ji vynechal. A to observatoř. V observatoře jsem vynechal jeden artefakt, nevím, co to mohlo být. Tak máme minus jeden artefakt, to je škoda. Už to vím, to je škoda. Tak jsme dokončili challenge. On jsme pro démona získali hodloj. Jo, co tam foukně zmrde. Nebo ještě bych na tom odletěl jak Bond. Říkám, já myslím, že to netěsný, ale jo, těsný, ale. This is definitely not a safe way to fly. Unfortunately, I don't have any other choice. Kávo, ty jsi teda action. Pane action man. Even myself. Obviously, yeah, no. I've got a bad feeling about this. Máme druhou část zrcadla snů. Oh, je to zasraný plyn. Je, tohle kamo, nechci to. Okej, dělej. I have to get out of here. Snažím, dělej. A konečně se zahero. Nesadně. Měl plnou ruku pro práce. Jo, tady. That's not gonna work. Dobře, ale to máme jasný. To nebylo nejlepší. A je, tak jo. Jsou tam čtyři křížky, já nevím, kde už jsem byl a kde ne. Nebo jako ta na mě neřekne, jako, že už jsem jí prošel. Mám tři ze čtyř. A zbývá čtvrtý stupeň zkoušky. Tak jo. Mě to bolí u srdíčka, jako víš co, tě je to úplně dát, jako. Dobře. A my je musíme vyrovnat. Thank you.
napsat to není, ale... Tak, teď podle zavesu, když to otočím. Máme moji duši za chvilku v tom vidět, no, vole, to prdeli zase. Tak jo, tak naopak. Já jako rovně jeden nedám. Jo, počkej, bych dal úplně jako dorovná. Tak teď co vyvážit, teď co vyvážit. Nevěru. Velice zlé. Horší než jsem si myslel. 10, vole. To je konec. 10 konec. A X nikdy neukazuje stejné místo na mapě. A to říkal Indy. 10, jo, 10. Tak dáme oba dva na 10. To jsme měli. To jsme měli. Hrozný zmrtvý. A nemáš hrát, vůbec mě nesnáš. Totálně mě nesnáší. Dobře, beru to. Napravo je sluníčko, nalevo je měsíc. No, to bych řekl, něma mě. Sluníčko, měsíc. Thank you.
Kurva. Dobrý, OK, v pohodě. Se pak stejně vystřihne. Tak já mažu. Ahoj, je tady... Pozor. Holocaust. Což je německý projekt. Je to uměle vytvořený člověk, byl weapon, byl zbraň. A na půl je to ještě fešák, je to kyborg. To platí. Mrde. Ten.
zajímavá zombie. Tohle první. A ten. Co úplně minul. Stuff is lethal. Dobře, já jsem se vydal při tom klobouk. Tohle mi nedělej kam, tady ten už. Já jsem bagnul, já to vezmu, počkej. Zlob se, ale já tě musím prostě zabít, jinak nedáš. Hop. Je tam. Nějak nás mumifikovat, jo. Si rozbít nebo co? Chcem projít tam. Si našel s autou. Jo, je to dobře. Nikom bíčko nebudem. Taky už se hněvám. Tady jsem. Jo. Tak to byl Holokus. Naš finální boss v tomhle kole. A nechal nám tady relikož. Druhou část, toto je ta druhá část zrcadla snů. To je podstatečko.
dračí úlomek. Měl by. Víme, co nám na to řekne pan profesor Xixang. Káť, se vemu radši s tebou, kdybych potkal ještě nějakého enemy. Oh shit. Gas. Can you hear me? Dr. Jones? Zmrde. What? No more jokes? You again? Wonderful. Yeah. I cannot express how delighted I am to see you again. We have so much to discuss. Throw him on the train. I will conduct the interrogation when we reach Istanbul. No, ne. Všechno ne, jenom ne. Istanbulský vězení, prosím ne. Tak z Prahy rovnou do Istanbulu. A to si zase necháme teda na příště. Necháme se zase na příští díl. A se příští díl bude Istanbul. Jenom bych teda řekl, že škoda od té Prahy. Teda Praha mi dala zabrat, to bude nejdelší, asi to bude nejdelší díl. Protože tam má 13 asi misí, což je nejvíc, a od té doby, jak hrá, taky náckové začne, přestává jim docházet dech a ty mese budeš čím dál tím míň, od 7 až 5, 4 a bude jí 10 takové, a mít různě, dohráme to, snad to dohráme, mě to zatím baví, uvidíme, jak to bude bavit vám, je fajn, že to má český titulky a tak dále, není moc fajn teda, že to má bokno, takže zkusím pokusit vyřešit, jestli to bude jakoby načíst, že bych nemusel jít třeba tu Prahu celou, to jsem fakt sorry, to jsem fakt nechtěl jakoby riskovat, to už jako jsem byl dost daleko. Don't let this little bump in the road throw you. The Nazis have no idea what they're looking for. Do not be too sure of that. The Germans are excavating a city. Na to bude sranda, uvidíme, jak to dopadne. Teda nedopadne, pokud já tady budu stát, když ještě v poutech. A nechám se oklamat tady ještě panem von Braunem. Albertem von Braunem. Don't you trust me? You hired me. Díky. Tak jste viděli spoiler, jak jsem utek. A tohle si už necháme na příště. Dáme si Istanbul se překně na příště. Teda to nebudu úplně zrát, že jo. Istanbul bych myslím měl, ten bude mít příště asi 9, jenom myslím. A uvidím pak, jak to bude dlouhý, ne? Pak už budou ty, pak budeme asi hrát Čínu a někde budeme potom s dračím do 5. Ty města už pak budou krátky, no. No. Ale ta Praha byla asi jakoby nejdelší, tam měla jakoby 13 misí. Dobrý, se těším na Istanbul, já vůbec nevím, mám u sebe. Koukám, oni asi taky ne. Tak já se tady stoupnu a počkám, až to skončí. To je divadlo. A... Nic se neděje, paní Vejvů není tady na dosah a nepřijde. Tak já ji půjdu najít. Zase někdy příště. A do té doby se mějte hezky, mějte se fajn. A zase někdy. Někdy u něčeho nazdar. Říkám.